Hospodaření České republiky skončilo v roce 2024 deficitem 271,5 miliardy korun. Schodek byl o 10,5 miliardy nižší než plánovaný deficit. Na první pohled skvělá zpráva. Když jdeme ale do detailů, zjistíme, že bez dotací z Evropské unie a finančních mechanismů by deficit překročil svou plánovanou výši o téměř 7 miliard korun. Bilanci rozpočtu přitom ovlivnilo několik jednorázových a nesystémových akcí. Po zářijových povodních například kabinet navýšil o 30 miliard korun vládní rozpočtovou rezervu. Na odstraňování povodňových škod ale nakonec těchto prostředků šlo pouze 15,5 miliardy korun. Z toho bylo reálně čerpáno dokonce jen 3,5 miliardy. Zbývající prostředky využila vláda na jiné účely, například na sociální služby, dávky a dotace na obnovitelné zdroje. Rozpočtu na příjmové straně pomohly také příjmy z daně z neočekávaných zisků, takzvané windfall tax. V roce 2024 dosáhly téměř 37 miliard korun. Velkou část příjmů z této daně vláda přitom nevyužila v souladu s původním záměrem, tedy na kompenzace drahých energií. Příjmy z windfall tax jsou navíc jen dočasné a skončí s rokem 2025. Zatímco tyto krátkodobé a nesystémové příjmy pomáhají vylepšovat rozpočtovou bilanci, příjmy a úspory pramenící ze změn systémové povahy nenaplňují očekávání. Takzvaný konsolidační balíček měl podle Ministerstva financí zlepšit saldo státního rozpočtu v roce 2024 o téměř 99 miliard korun. To se ale nakonec snížilo jen o pouhých 17 miliard. Úkolem politiků je rozhodovat o tom, na co máme a na co už ne. A čekají je těžká dilemata. Bez nich ale negativní trajektorii ekonomického vývoje a strukturálních problémů státního rozpočtu nebudeme schopni zvrátit. A začít musíme v detailu. Věděli jste například, že měsíční provozní náklady na jedno dítě ve škole do 50 žáků byly loni 4,5 tisíce korun, zatímco u škol pro více než 500 žáků to dělalo jen necelou 1000 korunu? A co výdaje na provoz 6 státních fondů? Za rok 2024 přesáhly 3 miliardy korun. Ve stanovisku ke státnímu závěrečnému účtu přitom jasně dokládáme, že fondy stále méně naplňují svůj původní účel a stále více plní roli prodloužené ruky státního rozpočtu. A na úkor jakých investic zajistíme zvýšení výdajů na obranu na schválených 5% HDP? Vždyť pokud to tak bude, půjde na obranu podle odhadů 460 miliard korun ročně, což je téměř čtvrtina všech rozpočtových příjmů. Jsou to těžké otázky, ale podobné dotazy si musíme klást častěji než jindy. Státní dluh i úroky z něj rostou a klíčové systémy od školství po zdravotnictví se napínají. Zároveň se vynořují nové plány na obrovské výdaje na obranu, energetiku či dopravu. Budeme si muset říct, na co opravdu máme a co budeme muset oželet, kde můžeme ušetřit a co budeme muset škrtnout. Bez tvrdých dat a nepříjemných rozhodnutí hrozí, že budoucnost bude ještě dražší a chudší.